Tak, dobrý den. Jste uh, nezvyknu na ty světla, Já jsem, a přitom to je dokonalá simulace divadla, jo. Herec stojí na jevišti, svítí se na něj, vůbec nevidí, co se děje v hledišti. Tak na uh, přednášku je to taková zvláštní situace. Takže dobrý den, tentokrát vážně. Já se jmenuji Marta Ljubková, vítám vás na druhé přednášce z cyklu Fenomén národního divadla. A dneska se budeme zabývat hlavně stavovským divadlem. Celý ten cyklus jsme koncipovali jako náhled na tři budovy Národního divadla, respektive tři budovy Národního divadla, kde působí činohra Národního divadla. Protože do rodiny budov Národního divadla patří ještě státní opera, což je teda taky mimochodem dům s velmi, s velmi pohnutou historií. A to jsou prostory, kde se hraje. Ale Národní divadlo se po Praze rozprostírá v řadě jiných budov a jiných provozů což možná třeba běžně Pražan nebo divák neví. Například naproti divadlu na Zábradlí je takzvaný anenský areál, kde se nachází archiv Národního divadla, nebo u Apolináře se nacházejí sklady a na floře jsou dílny a tak dále. Národní divadlo je vlastně rozle, rozlezlé, jestli to takhle můžu říct, do mnoha prostor, ale ty... ty tři respektive čtyři budovy jsou ty budovy, s nimiž se divák seznamuje a každá z těch budov má nějaký genius loci, který je daný jeho historií a který se propisuje mimo jiné do dramaturgie. A protože já jsem dramaturgině, tak vlastně se snažím v těch přednáškách nějakým způsobem zohlednit historii nebo architekturu, dneska bude ta divadelní architektura zvlášť zajímavá, zohlednit v tom, jakým způsobem je ovlivněna dramaturgie toho, kterého prostoru. Já jsem sama působila v Národním divadle 10 let, ne celou dobu jako dramaturgině, 7 let jako dramaturgině, a, nebo zhruba tak nějak dlouho. A vlastně po celou dobu jsem se zabývala tím, co to má Národní divadlo být, jaké má plnit funkce, jaká je jeho společenská úloha a potažmo samozřejmě, jaký je repertoár a na které z jednotlivých scén by, by se měl, se, měl, dávat. A připadá mi, že to je vlastně neřešitelný, nebo neřešitelný znamená jako nějakou fatalitu, ale prostě stále znovu a znovu řešený a nikdy nezodpověditelný problém, protože jak je divadlo živá instituce, tak se vlastně stále stává otiskem toho, co se děje kolem a ono se pořád děje, děje něco jiného. A instituce Národního divadla jako taková nás provází prostě 150 let bezmála, to znamená, že 150 let se vlastně pořád ptáme, k čemu máme to Národní divadlo a, a jakou má pro nás společenskou, ale zároveň pochopitelně i, i uměleckou funkci. A zatímco minule jsme tady mluvili o historické budově, která je vlastně synonymem Národního divadla, vznikla přímo pro koncept Národního divadla a jako taková je opečovávaná a má mezi českými divadly naprosto specifické postavení tak stavovské divadlo je něco jiného. Něco jiného z mnoha různých důvodů, ať už historicky, a nebo historicky, ale prostě je to, je to úplně, úplně jiný, jiný případ. Zároveň je to ale stejně jako historická budova Národního divadla budova nebo místo, které vzniklo přímo pro divadlo vypadá to jako takový jako truismus, který není potřeba říkat, ale není to úplně pravda. Když se zamyslíte nad pražskou divadelní sítí, tak vlastně samostojná budova, která je jenom divadlo, nejsou nahoře nějaké administrativní komplexy, nebo není to někde v podzemí vbudovaný nějaký sál, sál přestavení z něčeho jiného, původně sklep, původně kino, původně cokoliv jiného. Takových divadelních prostor je vlastně v Praze většina. A málo které divadlo se může pišnit tím, čím se může pišnit třeba stavovské divadlo, že vlastně když otevřete zevnitř všechny zadní dveře, tak si můžete téměř jako až autem, nevešlo by se tam, ale kdyby to šlo, tak by to bylo skvělé, můžete vlastně z úrovně chodníku se dostat na jeviště což se může zdát jako banalita, ale je to, je to hrozně praktické pro divadelní provoz. Je to prostě budova, která, která byla postavena přímo jako divadlo. Promítněte si v hlavě, kolik takových budov uh, vás ještě v Praze napadne a nebude jich, nebude, jich úplně, nebude jich úplně moc. Já se vás teď nemůžu na něco ptát ve smyslu, že byste zvedali ruce, protože, nebo respektive můžete zvednout ruce, ale já se nepodívám, jak, jak na tom jsme. Předpokládám, že jste ve stavovském divadle všichni byli, a že si ho umíte úplně živě představit. Já ho pro jistotu připomenu jenom na tomhle snímku, který je podle mě zabíraný nějakým, nějakým teda panoramatickým přístrojem nebo způsobem ze uh, zadní řady, takže se nad vámi rozevírá jako to obrovské, ten obrovský komín uh, loží balkónu a galerií, počítá se to jako první balkon, to, co první vidíte, to jsou lože, potom je první balkon, druhý balkon, první galerie, druhá galerie, nahoře ještě je místo na stání, tam nevím, byly, uh, no, když se vás zeptám, vy mi odpovíte zvednutím ruky, já to neuvidím, takže je to marný, tak by, tak si v duchu řekněte, jestli jste vlastně někdy byli až tam vysoko nahoře na úrovni toho lustru prakticky a uh, zároveň vidíme, já odhaduju, že to je asi před nějakou operou, Protože tyhle ty dva lustry, my jako z žádného činoherního představení poslední doby nic neříkají, a máme staženou tu, tu modrou, tu hlavní oponu. Přední je ještě požární opona, taková říká se železná opona která je vlastně v každém větším divadle dneska z požárních důvodů. My v Národním jsme zvlášť opatrní na to, na každý, abych to řekl na každou jiskru. Tak takhle vypadá stavovské divadlo dneska. Je důležité říct, že dneska, protože zdaleka tak nevypadalo a přestože to nebude dneska architektonická, historická přednáška, tak se tím, jak kdy vypadalo, budeme zabývat, protože to hodně ovlivňuje tím, co se tam dělá. V současné chvíli má Stavovské divadlo něco kolem 700 míst plus minus. To znamená, že se řadí k větším činoherním divadlům, ale vlastně nejen činoherním, protože kromě činohry se tam hraje i opera, i balet. Všechny tři soubory Národního divadla působí na scéně Stavovského divadla. A jako takové prostě větší divadlo samozřejmě Znamená otázku toho, co, co, do, co v něm dávat, tak aby aby se ta kapacita ne snad jako naplnila ze 100%, to je velmi obtížné, ale aspoň, aspoň z nějaké části. Tady si připomínáme Stavovské budov, divadlo, jak vypadá teď. Podle fotografie jsem, je to z, někdy z roku 17 nebo 18, to tam byla premiéra noční sezóny, to je shodou okolností plakát nebo vizuál, který byl v době, kdy já jsem v Národním divadle pracovala, takže to je vlastně docela nedávno. A byl to podzim, protože to byla podzimní premiéra noční sezóny. Zrovna tohle je jeden z titulů, kdy jsme se pokoušeli tam uvádět jako současnou, nikoli v Českou, ale současnou zahraniční věc. A teď vám jenom ukážu jeden z prvních obrázků stavovského divadla, tak jak vypadalo kdysi, jenom rychle přeskočím, abyste se podívali Uh, nebudeme hrát na dvěte deset rozdílů, ale bylo by to možná zajímavé. Na první pohled vidíte vlastně, co všechno se změnilo, ale o tom, co a jak, kromě toho, co stojí kolem, uh, co a jak se změnilo na té budově, o tom právě budeme, budeme dneska, dneska taky mluvit. Je to zajímavé i proto, že přestože když vstoupíme do Stavovského divadla, tak máme pocit, že jako na nás dýchá historie, tak přece jenom se nějakým způsobem uh, požadavky na proměnu divadelního prostoru, jak z technického, tak estetického, ale jako by provozního e, důvodu hodně proměňovaly. A myslím si, že Stavovské divadlo jako je odrazem toho, kam až se dá zajít, co ta budova umožňuje. Tahle budova neumožňuje ani v téhle, ale teda ani v téhle podobě neumožňuje to, co umožňují divadla, která se staví dnes, Protože většina současných divadel vlastně má ten jevištní prostor obklopený prostory, které jsou téměř ekvivalentní tomu prostoru na jevišti. Jo. Z toho i plyné komplikace v provozu, protože když tam máte postavenou scénu a ve všech budovách Národního divadla jako ve většině českých divadel. Teda mimochodem se hraje takzvaným repertoárovým systémem, to znamená, že každý večer se hraje něco jiného a to se tam ještě i dopoledne zkouší. To znamená, že se postaví nějaká scénografie, ať už v náznaku, nebo úplná, pak se zbourá, někam se prostě deponuje, odveze obvykle, přiveze se jiná, ta se postaví, večer se tam hraje a tak dále. Je to jako nesmírně náročný provoz, pokud se v zahraničí dneska staví divadla, u nás se divadla nestaví, bohužel, ale pokud se v zahraničí staví divadla, tak se staví vlastně divadla uh, s jako mnohem jako s, takzvanou stolovou úpravou, že prostě to může jako sjíždět a mnohem lépe se to uklízí, a, nebo že vezmete tu scenografii a celou vlastně jak, tak, jak je odsunete, ne takhle rukou, jo, ale prostě odsunete ji na stranu, tu doprava, tu doleva, někde i dozadu na zadní jeviště a tím pádem ten provoz střídání těch, těch scénografií je, je, mnohem jednodušší. Ve Stavovském se změnilo leco za ty roky, ale tohle se nezmění nikdy, protože když stojíte na okraji na okraji jeviště, tam, abyste ještě byli víceméně vidět, a to už ani nejste vidět ze všech míst divadla, tak, tak vás jako k hraně, k hraně jako domů víceméně je asi tak takovýhle prostor. Takže když se podíváte na jeviště, tak jako ten prostor, který je stranou není, není, příliš, není, není příliš široký. To je jeden ze zásadních rozdílů mezi stavbami kdysi a stavbou dnes. Plyne to i z toho, že dneska je úplně jiná scénografie, než bývala kdysi tehdy to byly plátové kulisy a uh, jako prostorové objekty a tak dále dělané na míru té, které inscenace, to byla úplně neznámá věc, to je vlastně i záležitost začátku 20. století. Takže i když se stavila historická budova Národního divadla, tak tenhle ten systém inscenování prostě vůbec nebyl a tudíž ty prostory nebyly, to divadlo vlastně v tom zákulisí nebylo tak náročné na, uh, na, na prostor, jako je dneska, včetně skladování a tak dále a tak dále tak skočíme tady a dostaneme se rovnou, rovnou k, jako, k začátkům. Tady máme, tady máme uh, toho, kdo dal postavit, uh, budeme říkat pro stavovské divadlo pro zjednodušení, ale dneska si taky řekneme, že to s tím názvem nebyla úplná, nebyla úplná jednoduchost. A uh, tady, uh, tady uh, hrabě František Antonín Nostic Rýnek jako zapálený vlastenec, dál postavit divadlo pro veřejnost. To, to že je to divadlo pro veřejnost, to jsem zdůraznila verzálkami, protože jsme na konci 18. století uh, to nevím, proč je to dvoubarevný, pardon, to se omlouvám. A, a uh, na konci 18. století, tedy v období klasicismu, to je období, kde vlastně se začíná jako definovat divadlo tak, jako ho chápeme dneska. To znamená divadlo, jako veřejná instituce. Dějiny divadla jsou strašně dlouhé, ty, které můžeme nějakým způsobem jako s, s tu zvětší nebo tu zmenší přibližností nebo jistotou popsat. Samozřejmě sahají až, až do antiky, máme dochované hry a máme představu o tom, jak to asi vypadalo, ale až na výjimky, jednotlivé výjimky v historické, v, v, v určitých obdobích, třeba zrovna antika, ale třeba tady v našem prostředí bylo divadlo buď... Záležitostí veřejnou, ale bez stále divadelní budovy, vázané na nějaké svátky nebo události, kočující a tak dále divadlo, které prostě našlo svoje místo a pak se zase zrušilo a přesunulo dál, případně v mnoha ohledech života, který byl jako běžné, běžný, poměrně náročný život. Vypukali, takové jako chvíle až karnevalového nějakého charakteru anebo akce. Dneska už vlastně, když se zkoumá divadlo, tak se zkoumají i tyhle jako paradivadelní projevy divadla, například různé jako průvody, korunovační průvody a tak dále, pří, příjezdy mimořádných návštěv. Že jo? To, z toho existuje z baroka prostě uh, fontány naplněné vínem a náměstí napuštěná vodou a první velbloud v Praze a tak. To jsou vlastně věci, které už dneska řadíme do dějin a nebo to divadlo bylo soukromou šlechtickou záležitostí. Bylo uzavřeno v prostorách, které byly veřejnostně nepřístupné, a někdo si postavil svoje vlastní divadlo ve svých prostorách někdo prostě konal, uspořádával divadlo v, jako v různých prostorách, kde se konaly sály nebo ně, bály, nebo v nějakých sálech určených pro společenské události. Ale divadlo, jako sedím a koukám, byť takhle jednoduché, to teda nebylo vlastně skoro nikdy, to, to byla soukromá záležitost. Až klasicismus z, z, jako s emancipací měšťanské vrstvy přichází s divadlem jako s veřejnou budovou. Nebudeme zabíhat do, de, do detailů, ale je to vlastně až 18. století, kdy vznikají veřejná divadla, kam e, přicházejí jako různé, různé vrstvy obyvatel. Zase namítnete mi Shakespeare, namítnete mi správně, mluvím teď jako o naší, řekněme, e, austro, austro hangerské rakousko-uherské, takhle bych to řekla, rakousko-uherské nebo německé, německé tradici. Tehdy začaly vznikat, vznikat veřejné divadelní domy nebo divadla jako veřejné, veřejné, instituce a v Praze je to, je to, stavovské, je to stavovské divadlo. Bylo postaveno za pozoruhodné dva roky, což si myslím, že je jako vzkaz dnešním, dnešním stavitelům. Byla to docela rychle, rychle uspořádaná stavba a primárně vznikla jako budova, kde se měla hrát italská opera a německá činohra. Jo? To znamená, že od samého začátku ten dům má v DNA něco, co vlastně mu trošku dneska vyčítáme, jestli je to teda spíš opera, nebo je to spíš činohra, ale od začátku tam teda jako bylo myšleno oboje. A ty dějiny jsou tak prostě šíleně napínavé, že já jsem se pokusila vytahat jednotlivé události nebo jednotlivé milníky v dějinách Stavovského divadla a myslím si, že pokud to nebude jako, že to rychle přejdeme, tak myslím že na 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 každém tom jako na každé té etapě mi vyroste nějaká jako drobná drobná informace nebo událost, která vlastně může být ale vstažena k chápání divadla, divadla i dnes. Jak si připomínáme základní kámen položení Národního divadla, takže by někdo udělal slávu nad základním kamenem Stavovského divadla, to teda opravdu nevím, takže si napište do diářů 7.6. 7.6. si vzpomeňte na to, že byl položený základní kámen k našemu nejstaršímu, nejstaršímu divadlu. To je docela, docela jako takový jako hezký, hezký datum. A uh, už jako o necelé dva roky později je tam zahajovací představení. Uh, já nevím, víte to někdo, nebo chci, typli, byla to německá činohra, nebo když říkám německá činohra, tak ještě navíc myslím německý, uh, německý text. Chtěl byste si někdo typnout, nebo víte někdo, kdo to, co to bylo, čím jsme za... Čím jsme za? my tady všichni jsme zahájili uh, stav, uh, provoz tehdy, uh, tehdy uh, divadla. Byla to, uh, byla to, Emilia Galoty od, lesinga. Uh, od Lessinga. Já nevím, jestli les, jméno Lessing uh, ještě dneska vlastně je, jako je živé nebo ne. Pro nás dramaturgii jo, protože Lessing... Uh, Lessing v Lipsku vedl krátce divadlo, a nebo měl divadlo, a byl vlastně jeden z prvních lidí, kteří etablovali funkci dramaturga jako takového. To znamená člověka, který samozřejmě měl trošku jiné funkce než má dnes, ale byl to člověk, který, řekněme, dohlížel na, zjednodušeně řečeno, na literární kvalitu já jsem řekla Lipsko a chtěla jsem říct Hamburg, úplně jak jsem teď řekla, jak mi to došlo. Kolem Lipska se taky protahnula nejzásadnější je jeho spis, hamburská dramaturgie. Tak to nebylo v Lipsku, to muselo být v Hamburku. Že jo? A, a snažil se tam jako etablovat vlastně pozici člověka, který nějakým způsobem dbá na kvalitu toho jo. Takže pokud to divadlo už od začátku osvícenství mělo nějakou funkci nebo na sebe bralo nějakou funkci, tak kromě té primárně zábavné funkce a ta hodně dlouho převažovala, protože prostě museli tržit, uh, tržit nějaké peníze, tak zároveň tam jako subverzivně byl vždycky podsouván ten vzdělávací, ten vzdělávací element což teda samozřejmě u nás v národním obrození a potom v reflexi národního obrození byl nesmírně důležitý, nesmírně důležitý frustrující, ale zároveň jako povznášející, povznášející moment nebo prvek toho divadla, že máme pocit, že to divadlo má jako vzdělávat, vzdělávat a povznášet, tak tady někde v tom, v tom klasicismu víceméně to začíná. Takže Emilia Galoty, což je hra, která je v Německu do dneška hodně dávaná. Jo, je to taková jako páteřní hra, je to měšťanská truchlohra, to znamená klasicismus, jak se emancipoval vznikem veřejných divadel, tak se em emancipoval i dramaturgicky, i ve psaní her. Jo? Nebudeme mluvit o jednotě místa času a místa času a děje, ale mluvme spíš o tom, že najednou se ty příběhy, které se odehrávají na jevišti, netýkají jenom šlechticů, není to jenom věc cti, nějaké jako rodové cti, ale je to otázka často cti, jako třeba tady zrovna Emilia Galoty, Snětek, ženská čest a tak dále. Prostě ty hrdinové a hrdinky se stupují o ten jeden společenský stupeň níž, měšťanská truchlohra, už jsem říkala, aby se přiblížili divákům, kteří, kteří na to chodí. Samozřejmě ne, ne, výlučně a pořád máme prostě jako různé typy, jiné typy her, ale tohle to přináší, jako dramaturgicky nám přináší klasicismus. Spousta z těch her zůstává na repertoáru, spousta z nich Třeba v našem kontextu ta Emilie Galoty už je hůř, hůř, převoditelná, protože prostě fakt zachází s realiemi, které už, už nejsou jako jednoduše, jednoduše převoditelné. Ani já, já, jsem tu hru nikdy, nikdy neviděla inscenovanou u nás. Tak to, byla, to bylo, tím jsme otvírali, otvírali z, z, tehdy ne, ale dneska už Stavovské divadlo a myslím si, že je to docela zajímavé, protože ta afiliace na, jako na německou, německou dramatiku je úplně, úplně, jednoznačná a vstup do tohohle z toho kontextu s jasným přihlášením se k té, té jako, řekněme, teda hamburské dramaturgy je, je, jasná. A potom italská opera. Velice brzo, protože bylo třeba plnit kasu, přicházejí na Stavovského divadla České inscenace a vlastně už od toho konce 18. století budeme neustále číst. Je zajímavé, jak čtete různé zdroje, tak se tam ty informace víceméně liší, ale jako tu a tam intenzivněji nebo méně intenzivněji s různým společenským a provozním postavením, tam pronikala česká divadelní hra. Jo? A potom taky dráteníka tady někde hned máme. Jo, jo, máme ho. A potom i, i česká jako o, hudební nebo teda operní, operní tvorba. Jo? Takže nějak jako ten český živel Vzhledem k tomu, že byl i částečně ekonomicky potentní, protože ta budova musela prostě vydělávat. Tak, tak si vždycky někdo třeba jako nějaká společnost jí vzala do nájmu a tak ta existence byla úplně jiná, než je dneska. Nesmíme si představit žádnou jako stabilní společnost nebo nějakou, jako, jak se tomu dneska říká, angažmá, tak to vůbec ne. To prostě bylo, byly jako nájmy a různé trupy a střídali se tam a kde si, co Takže bylo jako prostě nutné vydělávat v tom poměrně, poměrně velkém divadle, byť teda dispozičně trošku jinak řešeném, než, než uh, dneska je. Takže uh, německý a český živel vedle sebe, přičemž ten český takový spíš jako víkendy a svátky a takový jako trpěný. Uh, tečka. Když se řekne uh, stavovské divadlo, tak si velká část veřejnosti představí Mozarta a mozartovský živel tam nastupuje vlastně velice brzo hned v prvním desetiletí a uh, Mozart uh, dirigoval v Praze Figarovu svatbu, která propadla ve Vídni. Z Vídně přijel do Prahy, dirigoval ji tady a uh, o tam tu je ta, ta, emblematická je tam o, tom, o těch rozumějících Pražanech a tak se rozhodl pr věnovat, věnovat, Praze Dona Giovanniho ještě v tém, že roce ho tam osobně uh, dirigoval. Já nevím, uh, jestli jste byli vlastně... Stál jste někdo jako takhle na jevišti Stavovského divadla? Jo, tak vy co ne, tak uh, mi to věřte a vy co jo, mi to dosvědčíte. Tam je takhle vsazená kvámo sazná tabulka z tohoto místa, dirigoval Wolfgang Amado. Tak když třeba, oni se jako hodně používá uh, pokrývka pokrývka podlahy se tomu neříká, že jo? nějaká na zem se v inscenacích teď hodně používá krytina, protože ta podlaha dřevěná, tak vrže a není moc pěkná. Ale třeba teď máme ve Stavovském divadle nově inscenaci Rej od Schnitzlera a tam žádná pokrývka podlahy není. Tak když, půjdete, když si koupíte místo někam výš, tak můžete tu destičku spatřit jinak je špatně vidět, protože obvykle tam inscenátoři dávají uh, lino nějaký, nebo baletizol, nebo, nebo koberec, takže je neviditelná, ale v reji zrovna můžete tam spatřit tady věnováno Mozartovi. A vlastně jakoby, jak ten úspěch byl strhující a jak prostě Mozart se s tou budovou začal, já nemyslím si, že se začal s ní asociovat tehdy, ale rozhodně Dneska jo, protože Stavovské divadlo je poslední stojící divadlo, kde Mozart dirigoval. Všechny ostatní domy, kde osobně byl, už nestojí, takže nějak jako by se ten duch do něj vtělil a je strašně silně s Mozartem spojen. To je jako velká dramaturgická otázka pro dnešek a je to jako neřešitelný puzzle, jestli teda vlastně by ve stavovském divadle neměla být jenom ta opera a neměly se tam teda provozovat jenom ty operní kusy ideálně se zaměřením na Mozarta anebo třeba při nejmenším na jeho dobu. Ale zároveň je to jako dům, který je menší než historická budova, tudíž pro činohru je by výhodnější. Činohra, která tak jako rozpačitě přešlapuje před tím, která ta budova by pro ní měla být dominantní, protože historická budova je opravdu jako budova s tak velkým břemenem, že jako dělat tam moderní divadlo úplně nejde. Takže jako tíhne trošku vlastně do toho stavovského divadla. Ukážeme si to ještě mnohokrát v budoucnosti, jestli se dostanu jako k současné dramaturgii stavovského divadla, tak je to fakt jako velký problém a tady, tady jako ten, ten obrovský úspěch tu budovu nějakým zvláštním způsobem uh, jako, um, uh, predestinoval, nebo nevím, nevím, jak to říct Když se podíváte na, na, ty, na, ty, na ta data, ne, že byste si je měli nějak pamatovat, abych vám je z hlavy určitě neřekla, ale je fascinující, jak jako moc rekonstrukcí tam bylo. Jak vlastně to pravidelné používání vyžadovalo větší a větší a jako náročnější rekonstrukce, opravy a tak dále. Pro nás je zásadní to přechod divadla do rukou zemských stavů a pak se říká, že se tomu začal říkat stavovské divadlo, ale ono to s tím názvem nebylo tak úplně jednoduché, protože v úředních dokumentech je právě to stavovské, ale i královské, i staroměstské, jako různa, různé varianty toho názvu. A uh, mění se samozřejmě majitel té budovy, ale ten provoz v tom jako pronajímání a provozování se zase tak, tak zásadně nemění. 1812 uh, to jako z těch různých, z těch různých zdrojů jsem vybrala jako takové jako nejvíc v minulosti české představení. některé zdroje uvádějí i, že se tam pravidelná představení začaly dávat později, ale mně přišlo dobrý to mít jako co nejdřív. A Samozřejmě ta česká představení ale byla jako od víkendová zpáteční, odpolední. Jako vždycky tam byla ta, jako ta česká činohra spíš taková jako, uh, Pěnější. Tady které vidíte dráteníka a škroupa, který se mimochodem stal stal uh, taky součástí stabilní stabilní výbavy uh, nebo pravidelného uvádění ve, ve stavovském divadle. A tady už máme jenom, jo, ještě bych k tomu teda řekla, že ve Stavovském divadle třeba působil mimo jiné Josef Kajetán a nebo taky Karel Hinek Mácha, který byl nadšeným ochotníkem, čímž chci jenom jako ukázat, že vlastně ta česká divadelní společnost Stavovské divadlo docela využívala, docela si pronajímala a zároveň jako je na tom vidět, jak, jak jako ta profesionalita nebo profesionalizace byla jiná, než, než jakých než jaký chápeme dneska. Jo? Že, že, prostě to etablování divadelních profesí, tak jak jim rozumíme, nebylo v průběhu 19. století zas až tak jednoduché. Samozřejmě byly jako lidé, kteří se divadlu profesionálně věnovali, ale jako ve velmi chudých a jako dost zoufalých podmínkách vys jakýkoliv životopis Josefa Kajetána Tyla, který mimochodem ale nebyl rizý divadelník, ale, ale uh, živil se prostě i jiným, jiným typem, typem literární, literárního psaní. Tak když jde to dostava tak si představte, že tam prostě někdy mohl taky stávat Karel Hinek Mácha. Mimochodem uh, údajně podle, podle dobových záznamů Karel Hinek Mácha nebyl herec nic moc, uh, byl takový, měl údajně kníkavý hlas takže z Máchy nám vyrostl, vyrostl spíš romantický básník než, než významný, významný, český herec. Podívejte se jenom na první významnou přestavu a druhou významnou úpravu. To bylo při té první přestavbě, to divadlo se zvýšilo o jedno patro, já nevím, asi není nutné vracet se na ten, na ten obrázek, ale to je, myslím, jako docela důležité. A po parter, který byl do té doby rovný podle dobových tradic, tak se mírně zvýšil. Když to samozřejmě víte, jak je to zvýšené tady mírně, je tam takzvaná elevace, tak, tak to vzniklo tady při téhle úpravě při a to dolní patro loží bylo propojeno tou společnou chodbou. Jo, takže ty zásahy byly vlastně, vlastně velmi důležité. A Uh, tehdy tam byl instalován ten hlavní lustr, který do dneška byl a do dneška je, je stahovací. Jo, existuje systém kladek, tak se stahuje dolů, je to obrovský lustr. A při druhé významné úpravě, a teď se vrátím na ty obrázky, abyste to viděli, tady vlastně vidíte jako jenom jedno patro a jedno velké okno. A při té druhé přestavbě tam vznikly ta okna dvě, jo, že se prostě uh, to rozpůlilo tak, tak vznikla, jako rozpůlili se ty, se ty, salony. Pardon. Pardon. Kdybych cokoliv chtěli říct nebo se zeptat, tak mi to řekněte prosím vás nahlas. To se nebojte se mě, kdykoliv se mě nebojte pro mm, přerušit. Vz, vz, a tím pádem byl rozdělený ten salon, upravovala se nadále hlediště, mm, ale stále tam zmenšovaly se, zmenšovaly se lože, dávalo se jich, tam, se jich tam víc a zároveň se mírně zmenšovala kapacita, jo. prostě s tím se neustále si s, tím, si s tím ty úpravy hrály a v dějinách Českého divadla jako architektonického hlediska jsou vlastně všechny tyhle úpravy, které se postupně děly v průběhu 19. století ceněny jako velmi citlivé, které zachovávaly původního ducha té budovy, ale zároveň reflektovaly na Potřeby divadla, na způsob, jak se, jak se v něm existovalo, nebo, nebo to, jakou společenskou funkci to, to divadlo plnilo. Tady možná udělám odbočku, to je prostě moje zamilovaný, já to mám strašně ráda a ráda to říkám a říkám to ráda, i když v tom divadle jsem. No, to tady není moc vidět, jo, ale když se podíváte, tak v těch ložích, v té první řadě loží, které vlastně jsou, jsou spojeny tou, tou chodbou, je, jsou zrcadla. Jo? A ta zrcadla tam nejsou proto, abyste se mohli prohlídnout, jestli vám to sluší, ale ty zrcadla jsou proto, abyste v nich mohli nenápadně pozorovat, kdo je v divadle. Tahle architektura klasicistní stále ještě vychází z toho, že jít do divadla znamená jako jít do místa, kde se hodně drbe a kde se lidi nechávají nebo případně nenechávají vidět. Takže uh, nemusíte udělat moc velký pohyb, vůbec se nemusíte takhle vyklánit. Prostě se podíváte do zrcadla a uh, krásně vidíte, kdo tam je s váma. A zároveň, když tady sedíte v loži, tak vlastně necháváte vidět sami sebe. Jo, je to vyjádření určitého společenského statusu. Ta malá sedačka, která se taky někdy v té loži prodává, vůbec nebyla původně určena k tomu, aby tam s váma někdo seděl. Tam seděl váš sluha a ten vám, ten vám podával občerstvení. Jo, tohle to je prostě, to jsou poslední zbytky. Vždycky, když se ty místa prodávají, tak já se to po každý směju, protože vlastně z toho místa nemá být vidět. To není jako k tomu, aby někdo viděl na jevště. Ono teda upřímně řečeno z těch bočních míst vůbec je to někdy těžký nahlídnout. Zejména pokud jdete na operu, tak jde primárně o to, abyste dobře slyšeli a to tam teda slyšet je perfektně. Ale, ale uh... Ale uh, není, to nebylo určený místo, aby se z, z něj koukalo. Uh, Rezidum toho zůstalo i v ložích i historické budovy Národního divadla. Uh, ale tam, no, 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 tam, no, uh, tam už třeba jako, ta, ta, uh, ta zrcadla už tam třeba nejsou, nejsou a tak. To já prostě miluju vždycky, když se se studentama bavíme o tom, jako jakou společenskou roli to divadlo plní v určité době, tak jako stavovské divadlo je krásný příklad toho, že se do divadla a to doslova jdete ukázat. a, uh, mm, a to vlastně, uh, to tam vlastně zůstalo, to tam jako při těch dalších rekonstrukcích, které, jak jsem říkala, byly velmi citlivé, uh, tak, tak jako ten duch, původní duch té architektury zůstal, zůstal zachován. Rok 1862 je důležitý i proto, že se vzniká pro divadlo, jak víme, tudíž je velká naděje českého divadla, českého hereckého stavu, že se prostě přesouváme tam a ten odliv je velký a primární, primárním centrem českého divadla se stává e, prozatímní divadlo a potom, potom samozřejmě samozřejmě národní, e, národní divadlo a tím pádem Deutscher Teatr nebo královské zemské německé divadlo je další jméno, které se objevuje v řadě těch ne, ne, jmen i Stablsta budova budova prošla. My jsme tady hodně přejmenovávali v devaten, ve 20. století, Lec ulici, ulici, Lec jaké náměstí, ale to to Stabovské divadlo vlastně ve změně těch názvů zračí, ani na tak politické poměry, ale jako spíš trošku poměry, poměry majitelů a takže to vlastně, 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 docela zajímavé. Takže České divadlo se v 60. letech nadechuje ke svému vlastnímu mu provozu a uvolňuje, uvolňuje, stavovské divadlo. V roce 1882, což je, což je rok před, před před druhým otevřením Národního divadla dochází k, elektri... Pardon, dochází k významné úpravě jo, jo, a to sice prodloužení dozadu a zvětšení zázemí pro lidi, kteří tam účinkují. Taky to, myslím, souvisí s tím, že ta budova jakoby míní střídá lidí, kteří v nich hrají a jako ti herci nebo to divadlo se tam vlastně zabydluje. Jo. 80. a 90. léta to jsou roky, kdy se jako naprosto zásadně začíná promýšlet ten jiný koncept divadla. To divadlo se výrazně modernizuje i pomalu sice, ale modernizuje se v dramaturgii, v režii už jsme o tom mluvili v souvislosti s historickou budovou, to jsou prostě jako kvasné divadelní roky, a tak se prodlužuje, zvětšuje i, i, i zázemí. A pak tady elektrifikace, moje oblíbená, často na to zapomínáme, ale do té doby se prostě hrálo při plynovém osvětlení, které bylo samozřejmě mnohem horší, tím byl ovlivněný způsob herectví. Jak tady máme nádherné kresby divadla a existují i plánky interiéru stavovského divadla, tak vlastně ale jako nevíme moc, jak ty inscenace vypadaly, protože těch krezeb je nejsou fotografie. Fotografie inscenací jsou až mnohem, mnohem, mnohem přichází až mnohem, mnohem později. No, v roce 1918 po vzniku nebo v průběhu, v období vzniku z, z samostatného Československa, tady stále je velká německá menšina, a ta německá menšina stále chce mít svoje divadlo, protože stavovské divadlo, vlastně jak vidíte, se pořád opravuje, jako my ten stav stavovského divadla není už nikdy jako úplně ideální, tak zůstává teda německé, němec, Němcům a Leopold Kramer uh, uzavírá smlouvu s německým souborem na 10 let. Má divadlo v nájmu, německý soubor tam má být následujících 10 let, protože Češi si hrajou ve svém, jednak si Češi hrajou ve svém národním a Češi už taky mají Vinohradské divadlo. Jo, takže České divadlo je prostě saturováno. Jenže během, během proti německých proti německých demonstrací v roce 1920 se tam nějak jako utrhnou vlastenci a vtrhnou do, do stavovského divadla, protože, a to ještě než to budu tady vyprávět, tak vlastně od vzniku republiky, nejen od vzniku republiky, mluvili jsme o tom už minule, tady jako skoro bych řekla od otevření Národního divadla jako je explicitně tu silněji, tu méně silně, ale explicitně formulovaná potřeba další scény pro Národní divadlo. Jo? Scény, která neponese tak silný jako, jako kodifikační nějaký nebo jako konzervační kapličkovitý Nádech, Ale bude to prostě scéna. Už šalda prostě. Jo. Šalda v 90. letech píše, že Národní divadlo musí být menší. Potřebujeme scénu, která bude reflektovat. Že ho Čechov, jo, Ibsen, scénu, která bude reflektovat tenhle, ten výrazný, výraznou proměnu dramatiky. Jo, ta byla naprosto zásadní. Prostě v druhé polovině 90. let své hry píše Čechov, Ibsen ještě o trochu dřív, psychologický realismus, nechci říct jemná drobnokresba, protože to bych rozhodně přehnala, ale jako začíná se experimentovat s jiným typem Uh, herectví, které není, prostě nemusíte stát takhle frontálně, protože máte lepší světla, nemusí být tak deklamační a tak. A uh, tvůrci proto hledají nějaký prostor a ten prostor není. A vypadá to, že by mohl být existovala velkolepá soutěž na stavbu nového národního divadla. Někdo ji umistňoval na náměstí republiky, někdo ji umistňoval na letnou, těch míst, kde by to národní divadlo, nové národní divadlo, nebo víte, co myslím, další scéna národního divadla mohla stát, bylo vlastně docela dost. A debatovalo se o tom vlastně, už před koncem, před koncem války, v průběhu celé doby, jako nic se, pořád se nic nedělo. V vlast, nebo prostě, abych tak řekla, váhalo se. A prezident Masaryk tehdy přislíbil přispět finančně na stavbu té nové budovy. Slíbil prostě tady českému divadlu, ať už to znamená cokoliv, že na novou budovu Národního divadla přispěje. No ale jak byla taková protiněmecká vášeň, najednou se strhla a uh, ty demonstranti rychle při, za rychlého přivolání klubu solistů, to byl institucionalizovaní prostě solisté Národního divadla, vtrhli do Stavovského divadla a doslova prostě to Stavovské, na, Stavovské divadlo jako těm Němcům vyrvali. Jo, prostě byl to normální, regulární zábor. My jsme, když kdy jsme nastoupili do Národního divadla, tak jsme dělali takový jako happening a chtěli jsme v každé té budově, v historické budově na nové scéně ve Stavovském divadle udělat nějakou jako událost, která by se pojila s dějinami toho kterého domu a já jsem tehdy v archivu národního divadla právě když jsem se jako ptala, co je na staváku nejzajímavější tak mi řekli že tenhle zábor Tak já jsem vůbec nevěděla co prostě co to, co to znamenalo že tenhle zábor národního národní stavovského divadla proběhl a byli jsme tím jako úplně fascinovaní teď v rámci pražského pražského divadelní Pražský divadelní festival německého jazyka Myslím si, že se to takhle jmenuje prostě ten festival, který konec konců ještě teď probíhá, myslím, do začátku prosince. Tak teď ve Stavovském divadlu, divadle Petra Tejnorová mladá režisérka udělala jako jednorázovou akci, kde vycházela z téhle z té historické události, jmenovalo se to Stavovské národu. To je jediná knížka, kterou jsem dneska přinesla, upozorňuji vás na ní. A pokusili se tam nějakým způsobem jako uh, otevřít archivy, protože ten zábor byl vlastně velmi násilný, byl, byl aktem čistého bezpráví a byl soudně posvěcen. Jo? Byla to prostě obrovská soudní kauza, kdy se jako Kramer, který na to měl naprosto legitimní právní nárok, soudil o navrácení té budovy, o uznání platnosti smlouvy, kterou tam měl, a ten soud prostě prohrál. A uh, Masaryk se tehdy naštval a že, řekl, že do Národního divadla už prostě nikdy nevstoupí a že Čechům žádný ty prachy na to Národní divadlo nedá. A když teda chtěli ten stavák, tak ho mají mít a prostě vysoudili si ho. A to je taková, myslím, smutná, bezprecedentní událost, protože když se podíváte do dobových dokumentů, tak oni si začali jako ty, mm, ty čeští vlastně, herci a ti, kterým to stavovské divadlo připadlo, vlastně na ní strašně brzo stěžovat, protože tehdy bylo v dost dezolátním stavu. Vlastně nesplňovalo ty požadavky na moderní divadlo, tak jak si ho, tak jak si ho představovali. Takže od roku 1921 vlastně je stavovské divadlo v té rodině, rodině budov Národního divadla, ale takovým jako hrozně jako dramatickým způsobem při uh, přičleněné. Jiří Hilmera, který se zabývá i divadelní architekturou, já nevím, jestli, jestli, jestli ještě žije. To, teda, uh, to si nejsem teda úplně jistá, ale mm, je to divadelní, divadelní historik napsal úplně senzační knihu, která se jmenuje Stavovské národu z vykřičníku s podtitulem o tom, jak se Stavovské divadlo stalo součástí divadla národního. A tam teda najdete detailně, čte, čte, se to jako román, Jo, je to prostě je to neuvěřitelně napínavý si číst, jak vlastně nejenže že teda klub solistů, tam okamžitě přijel tady symbolické fotografie, symbolického převzetí klíčů, jsou tam u těch zadních zadních dveří vyfotografování, ale ještě ten večer, ještě ten večer se ve stavovském divadle symbolicky uskutečnilo představení prodané nevěsty. Jo, až budeme tady někdy potom mluvit, jak máme prodanou nevěstu, takhle jako náš národní poklad, tak když jsme ukradli Němcům divadlo nebo je vyštvali, tak jsme si tam zahráli hned hned prodanou nevěstu. Myslím si, že máme jako nesmírně zajímavé divadelní dějiny. Jak vidíte, trochu ironicky, už v roce 1924 primátor města Prahy uvažuje o tom, že stavovské divadlo z bezpečnostních důvodů uzavře. Že prostě hrozí úraz, že to je prostě místo, který je nebezpečný, nebezpečný, nebezpečný tam a státní regulační komise dokonce vydala žádost o povolení demolice. Jo, tak jako tak, tak no, ruku. Ne, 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 tam nehráli. Uh -uh. Ne, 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 tam, jako tam už, tam už český divadlo strašně dlouho nehrálo. To hrálo prostě v prozatímním a potom v národním. Mm -mm. Ne. ne, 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 tam se právě, tam právě, jako už od těch 60. let, se český divadlo nehrálo. No, jedna, jedna věc je jako, ale zároveň víte co, když vám lid zabere a dá vám divadlo, tak si ho o prostě vezmete. Nemůžete lidu říct, zaberte mi něco jiného, mně se tohle divadlo nelíbí. Ne, teď to trošku jako, trošku to ironizuju, trošku to ale byl to, to vlastně svým způsobem jako danarský dar a takové jako něco, co vzniklo z revolučního nadšení a... Jo, jo, samozřejmě, to je jasný, tak to... No no, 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 takže jako málem jsme tady Ostavovské, Ostavovské divadlo přišli a potom v roce 25 potom probíhala jako rekonstrukce, rekonstrukce hledi, hlediště a jeviště a, a inscenace, které se tam dávaly, potom jako vlastně až do války se to, jsem tady říkala minule, se střídali vlastně mnoho z nich, se hráli někdy ve staváku, někdy v historické budově, takže to jako stěhování ze scény na scénu uh, bylo, bylo, jasné. A v, tehdejší době, když se podíváte jako do, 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 dobových materiálů, i třeba jako do Hilara, který v té době byl umělecký ředitel činohry, tak vlastně neexistovalo stavovské divadlo jako jako problém dramaturgický, jo? že se tak strašně ne, nevymezovalo, že by se říkalo, tohle to patří jenom do histori historické budovy, tohle patří jenom do Stavovského divadla. Nějak jako si ta divadla dramaturgicky byla mnohem jako adekvátnější nebo ekvivalentnější, neadekvátnější, ekvivalentnější, prostě jako, jako rovná. Neřešilo se, jako jestli tohle patří spíš do Staváku nebo do Národního. Podle mě to byla mnohem víc otázka provozu, který, jak už jsem tady říkala minule, byl absolutně vyčerpávající plný jako řady premiér, bez prakticky, bez zkoušení, hrozně, hrozně, jako náročný, takže se jako dramaturgie se tady řešila, řešila úplně jinak, než dneska, když dáváte tři, tři premiéry ve Stavovském divadle, tak prostě vážíte na laboratorních váhách, co tam, co tam, má a co tam nemá být. Tohle se vlastně jako dramaturgie v té době vůbec neznala. Ve Stavovském divadle se potom za války hrálo německy, pochopitelně, a v roce 45 se zase divadlo vrací zpátky do českých rukou. A v roce 48 přijímá název, myslím, 40, 49, Tylovo divadlo. Z pochopitelných důvodů taky Tyl se o ně otřel a jako, jako, asi to bylo srozumitelnější než, než to, než naše uh, kostavovské jako divadlo. Nevím, prostě, se, prostě se to tak stalo. A potom... A stále jsme teda v rodině, v rodině národních divadel a potom tady v průběhu z těch let probíhala jako rozsáhlá, rozsáhlá uh, rekonstrukce dostávajícího stavu, z čehož je myslím nejzajímavější to, že to divadlo ztratilo svoji původní vnitřní barvu, která byla bílo červeno zlatá A v téhle z té rekonstrukci teprve přibírá tu modrou barvu, která je pro Stavovské tak charakteristická, tak vlastně přišla až v téhle době. A kdybyste chtěli vidět, ještě před rekonstrukcí se tam totiž natáčel Formanův Amadeus. Takže ve Formanově Amádeovi máte Stavovské divadlo v interiéru před rekonstrukcí. A kromě jako řady technických výtahů a takových věcí je, myslím, zajímavý, že se divadlo už jako nezvětšovalo, nahoru ani do stran, ale do spod. A teď vlastně já nevím, jestli je to všeobecně známý nebo ne, ale když plezete jako do podzemí Stavovského divadla, tak se podzemní chodbou můžete dostat do Kolovradského paláce. Tam je prostě spojovací chodba a tam je samozřejmě řada technického zázemí, je tam, je tam skladovací prostor. A je tam prostě, když se hraště hrálo v kolovratu, že jo, tak vlastně tyhle ty dvě budovy, budovy byly úplně, úplně dokonale propojené. Konec konců kolovratský palác tam nahoře pod kroví kolovratského paláce bylo, jednou, jednou z míst, bylo jedním z, z míst, kde taky hrálo Národní divadlo právě tuším zrovna tady od roku 1991, nejsem si úplně jistá, rozhodně to byl počátek 90. let až někdy do roku 2014 nebo, nebo 15, kdy, uh, protože to už byl jako prostor v soukromých rukách a už tam ty nájemní smlouvy se prostě nedaly domluvit tak, aby to bylo, aby obě dvě strany byly spokojené, zjednodušeně, zjednodušeně řečeno. Ale uh, restaurování, jo, jo, proběhla tam, jo, a, jo, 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 jo. Jestli to znáte ve staváku, určitě znáte, tak když jdete do toho dolního baru, který vznikl, ten jako suteréní, tak tam vlastně, myslím, je dobře vidět, abych tak řekla, architektonický duch 80. let, jak se objímá s nějakými zbytky klasicismu, tak tam ty velké, ty lustry, co tam jsou, a ten, ten interiér, tak jak je udělaný, prostě pochází právě z toho z, toho, jako z té druhé, druhé poloviny 80, 80. let. Je to tam jako úplně, úplně v je to úplně bizarní. Až tam příště půjdete, tak si na to zkuste, zkuste se na to zaměřit, protože já jsem vždycky Stavovské divadlo hodně, hodně, jako brala jako celek, ale fakt myslím, že tam, tam jsou ty, tam jsou ty, ty, ty osmdesátky, architektonicky skvěle vidět. Když se to v roce 91 vrátilo, aha, já tady mám nějaké obrázky, tak já budu mluvit a ukážu vám obrázky, pokud se mi to podaří. A možná se mi to nepodaří. Stejně jako jmenu A, jsem tam. Uh, tak, když se v roce. Tolens, uh, to je strašně dobrý web, kde máte. Budu vám ukazovat v obrázky bez, bez ničeho a budu do toho mluvit, tak se dívejte na obrázky. Když to v roce 1991 přebíral tehdejší umělecký ředitel Činohry Národního divadla. jsem tam? Je to vidět? Jo, ono to není vidět, já se na to koukám sama. Aha. Tak existuje webová stránka, která se jmenuje Databáze divadel. Je to psáno anglicky s theater.architecture.eu. Já jsem se tady zrovna kochala a myslela jsem si, že se kocháte se mnou, tak pardon. Tak v téhle dataváze divadel se můžete podívat na... jo, tak teď jsem se úplně ztratil. Zkusím to. Jo, dobrý. Když to v roce 1991 přebíral Ivana Raimond, tehdy umělecký ředitel činohry Národního divadla, umělecký ředitel do... Tyjo, už to už taky nedám úplně přesně. Do, určitě do druhé, nějak do roku 90 osm nebo tak nějak, on tam potom zůstal i jako kmenový režisér a tak jako by vlastně prohlásil Stavovské divadlo za tu doménu činohry. Jo? Za tu scénu, kde bude činohra dominantně tvořit, která bude jako uh, její domovskou scénou a jako takovým jako páteřním domem. A uh, když byl uměleckým ředitelem, Michal Dočekal v té éře, po, uh, ne po něm, mezi byl ještě Josef Kovalčuk, my vlastně od, od revoluce v roce 1989 je teď, myslím, páté umělecké vedení, teprve Činohry Národního divadla, což znamená o velké stabilitě těch, těch jednotlivých šéfovských období, nikoli o rychlém střídání, ale zároveň jako nekonečných nekonečných periodách. Tak Michal dočekal vlastně, měl tu též touhu, měl touhu z toho udělat jako velký. Evropský dům pro současné nebo pro nějaké jako současné divadlo, nemyslím, jenom dramaturgicky, taky dramaturgicky, ale i nějakými jako inscenačními formami. A myslím, že tady se vlastně jako neustále naráží. A tím se dostáváme na poslední, na poslední slide. Naráží na to, že ta kapacita je opravdu, opravdu velká. A to stavovské divadlo vlastně v sobě nese nějaký jako historický nádech. Myslím si, že i ten duch, toho, duch Mozarta je tam velmi silný. Jako je to budova, která vlastně je už historická každým coulem. Je to prostě fakt strašně staré divadlo, ale zároveň jako nabízí jistý jistý aspekt ve srovnání s historickou budovou komornosti. Máte pocit, že tam můžete udělat něco menšího, ale, a tím, že vlastně neexistuje žádná jako komornější, experimentálnější scéna, o nové scéně budeme mluvit všechno, ta je cokoliv jenom nekomornější, tak, tak se Stavovské divadlo často stávalo nebo stává místem nějakého jako dramaturgického experimentu. Velkým tématem je třeba současná česká hra. Jo. Je to jeden z úkolů, jednoznačná mise Národního divadla. Podporovat vznik současné české dramatiky. Zároveň dát současnou českou dramatiku do historické budovy, to je prostě divácká sebevražda, tak se pro tyto účely často využívá stavovské divadlo. Jako to řekněme středně velké divadlo, ale ono to divadlo vlastně už v dnešním kontextu není středně velké. Jo? To je vlastně obrovské divadlo. Když, když si to tak vezmete, prostě 700 míst, je, to je obrovská kapacita a těžko se tam dělají nějaké, jako třeba méně divácké nebo, nebo exkluzivnější tituly. My jsme se vždycky snažili nějakým způsobem tam jakoby vybalancovat klasiku. A a, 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 moderní hry. To, tam na tom prvním slajdu byla právě noční sezóna, což je hra od, od britské dramatičky Rebeky Lenkevičové, která vlastně jako nám připadala úplně jako bez nějakých jako bez rizik vlastně a taky se ukázalo na divácké recepci, že třeba jako pro některé diváky byl, byla jako uh, příliš vulgární, jo. že jako ty vulgarizmy prostě podle mě vulgarizmy ještě jedno z největších témat uh, českého divadla posledních 30 let určitá část diváků je prostě odmítá, protože prostě by, by, na tom divadle jako neměli správně zaznít, protože se tím poskvrňuje nějaký jako posvátnost divadla. Zároveň je to prostě přirozená součást našich životů a vzhledem k tomu, že vulgarizmy kolonizovaly všechno, úplně už všechny oblasti našeho světa, včetně rozhlasových projevů, tak uh, tak je vlastně strašně těžké se, se tomu vyhnout a to národní pořád má jako ten rys, rys uh, posvátnosti. Zároveň k určité dramaturgické svobodě vás vede tam, vede to, že s tou budovou nejsou zpěta a priori nějaká očekávání. Jo? Málo kdy se stane, že by někdo řekl, no tohle jako Může se stát, že řeknete, že tohle do národního nepatří a myslíte tím do národního, jako do vůbec žádné budovy národního divadla, ale jako, že by někdo řekl, že tohle do Stavovského nepatří, to se málo kdy vlastně stává. Ta budova a priori, můžete říct, že bo někdo řekne, že to jako nepatří do portálu, nebo že to nepatří do modrého sametu, nebo já nevím co, ale to, že by konkrétně ta budova něco primárně odpuzovala nebo měla odpuzovat tak, jako se to předurčuje pro Národní divadlo, tak to se stává hrozně málo. Tím pádem je to v tomhle je to velmi svobodné. Ty precedenty prostě jsou tam jako různého typu. Žádné experimenty až na pár výjimek vlastně v historické budově neznáme, zatímco ve stavovském divadle už se třeba hrálo se v hledišti, sedělo se na jevišti. Dokonce několikrát je poměrně jako jednodušší tam udělat třeba teď právě to stavovské národu, taky udělat nějakou jako konferenční záležitost. dělili jsme tam prostě performance s Petrem Vančirou, nějak ten prostor je vlastně mnohem otevřenější tomu, aby tam divadlo experimentovalo se svými formami, nejen dramaturgicky, ale když říkám formami, tak, taky myslím i formálně. V tom je to vlastně jako, jako dost svobodný, svobodný prostor. Zároveň ta historie, která je s ním zpětá, je tak disparátní, tak šíleně jako barvitá, právě prosycená střídáním českého a německého živlu, řekněme počátky českého profesionálního divadla, zároveň, zároveň prostě tím, jako, tím, že to bylo vlastně jako soukromý dům nebo soukromým donátorem postavený dům pro veřejnost, tak je to vlastně, nikdy to nebylo, přestože je to starší budova, jo, říkáme historická budova, ale Stavovské divadlo je přece mnohem starší, ale nikdy mu nedáváme ten pelté jako kapličky nebo nějaké posvátnosti. A toto divadlo taky poměrně, poměrně uh, osvobozuje. Zároveň ale tím nemá nějakou jasnou tvář. Jo. zároveň vlastně je to, není to něco, co máte vinohradské divadlo, řeknete typický vinohradský divák a je nějaká jako konotace. Jako typický divák stavovského divadla vlastně nevím, jestli úplně je. Takže jako tohle to vnímám hodně, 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 ambivalentně. O sobodové dramatice jsem mluvila a potom vlastně ta touha činohry najít nějaký svůj dům, obhájit existenci velké národní, z velké národní činohry někde s právem jako experimentovat nebo zkoušet nebo uvádět nové věci. Vlastně vždycky ty tvůrce znovu a znovu přivádí do Stavovského divadla, které ale tím svým rozsahem je, jako rozsahem, myslím, kapacitním tady, co se týče diváctva, velmi, velmi naddimenzované. Takže jako, když mám, mám vzpomenout na to, jak jsme, jak, o co jsme se pokoušeli my, tak vlastně jsme se snažili nějakým způsobem tam jako podsunout, ať už teda nějakou jakoby moderní klasiku typu Thomas Bernard, třeba mě nic nenapadá dalšího. Lorku jsme tam měli, prostě takové tituly, které jsou víc, jako řekněme, otevřené nějaké jako soudobější interpretaci až po úplně současné hry, třeba hru Lenky Lagronové, jako Břitva jsme tam měli, anebo, nebo úplně jako nejnovější texty, tady tu Rebeku Lenky Jevečevou, nebo, nebo Moj Vítejte v Tébách, úplně, úplně současné texty, ale zároveň tam se vždycky nějakým způsobem ukázala třeba nedůvěra, nedůvěra diváků. Já jsem vždycky stála hodně o to, aby se stavovské divadlo jako otevřelo nebo stalo se scénou, kam by třeba chodili i, víc mladí lidé, jo? aby jako, uh, to nebylo, uh, jako nepřitahovalo jenom konzervativní diváky, kteří vlastně přicházejí za tím prostorem krásným. Já se na něj vrátím, protože myslím, že už žádný další slide nemám, takže se vracím tady na tenhle ten prostor, který jako je strašný strašně určující, ale zároveň, jestli jste tam třeba viděli nějaké inscenace právě z toho Pražského festivalu německého jazyka, tak víte, že do tohohle z toho jako paradoxně, do tohohle z toho jako krásného portálu, který se taky v jedné z těch rekonstrukcí jako upevňoval a fixoval, protože to nebylo úplně, úplně samozřejmé, takže že tam prostě úplně bezvadně jdou jako nejsoučasnější inscenace, ale, ale prostě nevím, jestli se úplně daří to, to vysvětlit publiku, že to je prostě jako současné, současné moderní divadlo. Jak říkám, no, podle mě to nemá jako tolik limitů a omezení. Jako historická budova, ta je jasná, ta si, ta si prostě diktuje, ta vás nějak jako chytí pod krkem a nepustí, ta vám, ta vám řekne, co, co tam jde. Zatímco to stavovské se tak jako tváří, že v něm můžete vlastně skoro cokoliv, ale, ale pak vás taky liskne a a diváci, diváci nechodí, protože je to třeba příliš děsí, nebo protože vlastně ty diváci, kteří by to mohli mohli vidět, to se mi stává s Národním čas, divadlem často, teď už je to takový stejskání po 6. hodině, já už to skončím, ale často se mi vlastně stávalo, že jsem si říkala, že že diváci Národního divadla, že jako nevědí, lidé nevědí, že mohou být diváky Národního divadla, jo? že ten pel že ten pel uh, konzervativnosti není pro ty konzervativní dost silný, a pro ty, kteří nemají rádi konzervativní divadlo, vlastně není žádná šance, jak to, jak to, jak to prorazit. Tady v té, uh, je předmluva v tom stavovské národu. Uh, o divadlo a události kolem něj se zajímá mnohem víc lidí, než kolik do něj skutečně chodí. Jo? A to si myslím, že se divadla, národního divadla, to říkám při plném vědomí toho, že jsme teprve ve dru na konci druhé třetiny toho, co ještě tady chci o Národním divadle říct, je, že vlastně uh, o Národním divadle si každý něco myslí, ale ne každý, kdo si o něm něco myslí. Uh, to třeba příště bych vám mohla vyprávět z zábavné historky z, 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 z na dopisy diváků, kteří v tom divadle nebyli a ty neviděli. inscenaci uh, neviděli. Uh, tak uh, tak vlastně je nějak jako veřejným majetkem, který, k kterému se, se všichni vyjadřujeme. A zatímco v Národním divadle je to prostě jako jasný, tam, tam to máte. To národní DNA vepsaný. Tak vlastně možná zajímavý se někdy na to stavovské divadlo podívat i s myšlenkou na to, že třeba od roku 1924 nemuselo už taky stát, kdyby ta demolice bývala prošla. A pak už by nebyl žádný dům, kde uh, uh, Mozart osobně dirigoval. A nebo kdyby bývali, tak oni, oni by se ty Němci o tam dostali, ale kdyby bývali tam Němci zůstaly až toho, do toho roku 1928, tak vlastně třeba i v tom mohlo být České divadlo jiné. A kdyby bývali tehdy vlastenci Masaryka nenaštvali, tak mohl dát ty peníze, mohli jsme mít. Jakože i ty dějiny Českého divadla, moderního Českého divadla, mají v sobě hrozně, hrozně zajímavá kdyby, nebo nějaká jako historická rozcestí, kdy jsme se dali nějakou cestou, která která se v tu chvíli jevila jako jediná možná a vlastně jsme tím uzavřeli lecos pro naše, pro naše potomky. Budu ráda, když se na cokoliv zeptáte nebo cokoliv připodotknete. O Stavovském divadle vyšla řada, a když říkám řada, tak nepřeháním, řada opravdu jako velkých publikací, zejména na začátku 90. let, protože to, bylo jako, to byla veliká událost, jo, ta, ta rekonstrukce a je to jako modrobílo fotogenické. Jo, ve Stavovském divadle je, je, císařská lože, to je tato, ta v čele, ta, tam se docela dobře sedí, ale je tam i prezidentská lože, která se nikdy neotvírá a já jsem v ní nikdy nebyla, tak já ani vůbec nevím, jak ta, jak ta prezident, V prezidentském salonku v historické budově jsem byla, to jsou moc, moc hezký prostory, ale tady jsem vůbec nebyla a dokonce ani nevím, jak se tam jde. Takže já jsem v tom divadle dělala několik inscenací a do dneška tam jsou cesty, kterými jsem, jsem, se, nikdy nevydala a to mně přijde jako docela dobrý metaforický zakončení toho, že vlastně i když v tom divadle jste a pracujete a jako dotknete se tam skoro všeho, tak ty budovy si pořád zachovávají nějaké tajemství, které vám prostě jako za nic na světě nechtějí vydat a vy se, jich, vy se jich nedotknete. Prezident by tam mohl jít a ten tam taky nechodí. Takže uh, prostě... Prosím? No, v Národním divadle teda nebyl někdy. To vám zase můžu říct na konci poslední, až budou ty historky, tak vám budu říkat, kdo z politiku chodí do no, Národního divadla, třeba by vás to zajímalo. Tak pro dnešek se s váma loučím.